rád, že jste dorazili toho jiném počtu, takže má smysl na vás alokovat mozkový trust mediálního odboru. Tady se předat vám nějaké zkušenosti. Teďka organizačně já budu mít teďka takovou pidi přednášku, po který bude velký prostor na vaše otázky i třeba jiný, co na mě máte z mý role vedoucího mediálního odboru. Pak bude mít Šárka Václavíková krátký blok k okrskovým volebním komisím. Budete mít finální možnost na vaše dotazy a pak se přesunem, kdo bude chtít do Rigrových sadů, do hospody. Takže takový je plán. A já teda zahájím svou pidi, přednášku s hlavním zásadám volební kampaně. Já vím, že na vás hrneme strašně moc informací, což je bohužel obtížný vstřebat, když všechny prezentace dostanete do mailu. Nicméně já jsem naopak si udělal prezentaci zcela minimalistickou o 7 slidech, bohužel bez obrázku, takže jsem to tomu bohužel nevěnoval tolik času, kolik bych si přál, ale jsou tam věci, které já osobně považuji za naprosto klíčové, aby se vůbec dala udělat úspěšná volební kampaň. Nevymyslel jsem je já, jsou to věci, které buď máme z nějakých zkušeností, nebo z odborné literatury, nebo prostě z toho, jak funguje marketing a politické kampaně. A tak já začnu rovnou těma pěti typama, mám vlastně ještě šestý takový největší. Úplně nejdůležitější věc ve volbách je důvod, proč vás má někdo volit. Lidsky to je reason to vote, což je, jak se to říká, ale ten důvod, proč volit, je nejdůležitější věc ve volební kampani. A má to základní aspekty. Vy musíte vědět, co je ten důvod, proč vás má někdo volit. A musí to být něco, co s váma autenticky rezonuje, nemůže to být nějaká jako nálepka, kterou si na sebe nalepíte, ale musí to být něco, co jde z vás. Jo. Buď vymetem korupční radnici, co tam sedí, nebo dostaneme úřad do 3. tisíciletí, nebo dostanou se tam noví lidi, nebo zabráníme developerské výstavbě, nebo umožníme developerskou výstavbu. Ale prostě musí to být něco, co vy autenticky reprezentujete. A úplně jednoduše zjistíte, jestli to víte nebo nevíte. Když se za vám přijde známý a řekne, proč ty vlastně kandiduješ, tak musíte být schopný v jedné větě říct, proč kandidujete. A to je ten důvod, proč vás má někdo volit. A to je to, co musí se táhnout celou tu kampaní. My jsme to měli, že jo, v těch volbách do sněmovny. Puste nás na ně. Nebo tam, my jsme, těch důvodů může být víc, ale může být maximálně 5. Jo. Tak, ostatně je to vidět třeba v té pražské kampani, co má nějaké 4 témata, plus třeba něčím se to spojí. V té volební kampani do sněmovny my jsme měli to shrnující motto, nemyslím claim, ale čím jsme shrnuli tu naši nabídku, byly nové myšlenky pro novou dobu. A pak měli jsme tam ty 4 podtémata, kontrola moci mocných, obrana občanů před šikanou, obrana svobody, zjednodušení státu pomocí technologií. A plus se to doplňovalo z hlediska těch motivací voličů nějakou tou generační změnou, nový vítr do té sněmovny a různý další individuální motivace, co měl každý. A ten slogan Pusťte nás na ně, ten vlastně kombinoval ten nejsilnější motivátor, to byla ta kontrola moci a mocných, a současně odbůrával tu největší bariéru, což bylo, ale oni se tam nedostanou, anebo oni nic nezměnějí. Jo? A takhle vlastně jsme my stavili ten message té kampaně do sněmovny. A něco takového miniaturního musí proběhnout u vás. A je to strašně důležitý se nad tím pečlivě zamyslet, říct si, proč mají být Piráti u nás na městě na radnici, a pokud vy to nebudete vědět, tak nemáte šanci v těch volbách ústavně uspět.
Protože ve chvíli, kdy vám někdo položí tu základní otázku, proč bych tě měl volit, a ty nebudeš schopný říct, protože něco, tak jako on ví, že to je špatná volba. Na to třeba dojela topka v krajských volbách 2016, že neustále chodili za svojí PR agenturou a říkali, no a co bychom měli těm lidem říkat, aby nás volili? Jo, furt scháněme nějaký témata, co mají říkat a co mají komunikovat, místo toho, aby to věděli. Prostě musíte vědět, co chcete v té politice dělat a nemůže vám to říct žádná PR agentura. PR agentura to může pomoct líp zabalit, líp to podat, tak a vychytat nějaké komunikační chyby, ale nemůže to nikdy vymyslet. Jo. Aspoň dokud jsme pirátská strana. U ANO to samozřejmě vymýšlel. Ale to je fakt nejdůležitější věc celé kampaně, je důvod, proč nás má někdo volit. A když si ho sami neujasníte, tak nemáte šanci. K těm poznámkám zásadně je uvěřitelnost, to znamená, musí to být v souladu s tím, kdo jste, a musíte se na něm shodnout v té partě, co kandidujete. Prostě nejde, aby někdo měl jednu věc a druhé měl věc, co to nabourává. Samozřejmě můžete mít různý, když se navzájem neblokujou, každý kandidát může mít svůj vlastní. Jo, ale měli by být v nějakým jako větším celku a musí být jako, musí hladit dohromady. Takže to je první základní tip pro kampaň, důvod, proč volit. Druhá základní věc, kterou jsme hodně podceňovali na začátku fungování pirátské strany. Ta zásada se jmenuje lidi volí lidi. Občas se v pirátské straně objeví tendence říct, my nechceme ty plakáty s ksichtama, co mají všichni. Ale nikdy jsme neuspěli s kampaní, která by ty ksichty neměla. A myslím si, že z mnoha důvodů prostě ty ksichty fungují velice dobře. A můžou tam být skupiny, můžou to být netradiční fotky, může to být prostě cool, může to být prostě všechno možný. Ale musíte ukázat, že jste lidi a že ta kandidatura není jenom nějaká prostě facebooková stránka, ale že to je, že jsou zatím reální lidi, kteří chtějí reálně zastupovat zase reální lidi a jsou s nimi ochotní se bavit, komunikovat, pracovat pro ně. A já bych to nerad zredukoval jenom na to, jenom na ty plakáty. To je jenom jako příklad toho, že to platí minimálně podle současného poznání politického marketingu na celé planetě. Ale jde mi o to, že vy musíte představit ty svoje kandidáty aspoň na úrovni, jsou to mladí, chytrý lidi. To úplně stačí, aby si z toho ten volič odnes, nebo jsou to starý chytrý lidi, to je tak úplně jedno, nebo jsou to pracovitý lidi, ale musí mít nějaký pozitivní atribut, aby stálo za to je volit. Ale z tohohle důvodu se dělají ty kampaně, které představují ty kandidáty na primátora, teďka roste známost Zdeňka Hřiba. A děláme, co nemůžeme, aby ho co nejvíc lidí v Praze znalo. Že bez toho, aby vás lidi znali, tak aspoň naprosto na té povrchní úrovni, tak ani nebudou přemýšlet o tom, že vás budou volit. Takže druhá zásada, lidi volí lidi. Třetí zásada, vylezte z bubliny. Strašně moc kampaní zkrachuje na tom, že přesvědčuje přesvědčení. Že lidi, co kandidují, nejsou ochotní vylézt ze své komfortní zóny. Pro mě je to taky docela těžký. Moc lidí to o mě neví. Já jsem poměrně introvertní člověk, zvlášť v neznámém prostředí. A pro mě třeba není úplně banální prostě stoupnout se na ulici a oslovovat lidi nebo rozdávat ty noviny. Jako je to něco, na co se musím nahecovat, už jsem se to naučil za ty roky, tak to jde líp. Ale rozhodně třeba, když jsem začínal, tak jsem třeba tam dlouho nevydržel, protože to člověka rychle vyčerpá. Ale v té volební kampani je naprosto nutný uvědomit si, že těch přesvědčených je vždycky strašně málo. A navíc vás buď volej, anebo už jsou přesvědčený o něčem jiném, tak vás nevolej. A já se tady to ilustruju příkladem, lepší rozhled 500 novin,
než mít 50 kámošů na koncertě. Samozřejmě může mít smysl dělat koncert pro 50 kámošů, pokud 10 z nich, díky tomu, že jste udělali super koncept, následně každý rozdá 500 novin. Tak to je samozřejmě jako efektivní způsob, jak udělat dobrou party a současně udělat dobrou kampaň. Jo, ale udělat jenom tu party bude vždycky vyhazování peněz, pokud to nebude mít ty návazné efekty, třeba v rozdání těch novin, nebo v nějakém velkém facebookovém sdílení, nebo něčem úplně jiném, nebo velkým zásahem v médiích, že se to koná. Jo. Ale takže doporučuji dávat si obrovský pozor na gigantické mega akce, který s cílem tady uděláme vyosení a všichni nás budou volit. A OK, na malý obci to může mít jako zásah. Tady je dneska ten pirátský večírek. Zase na druhou stranu, dejte si bacha, jestli to, že děláte večírek, je v souladu s tím prvním bodem, co jsem říkal, s tím důvodem, proč vás má někdo volit. Jestli jo, tak v pohodě, taky může být strna, který jsou pohodáři a konečně se dostanou jako na radnici nějaký pohodáři. Ale ve chvíli, kdy budete proti korupci, tak to, že děláte mejdan, nejde dohromady s tou message tý kampaně a můžete se vlastně můžete odradit ty lidi jenom tou akcí. Takže já prostě doporučuji dělat ty jednoduché věci, o kterých víme, co, že fungují, udělat si noviny a rozdat je do všech schránek, stát prostě na náměstí, rozdávat je, bavit se s lidma, udělat nějaký smysluplný obsah pro Facebook a ten poslat přes reklamu na všechny ty voliče v obvodu a mít nějaký rozumný PR pokrytí v médiích. A pokud tohle všechno šlape jako má, anebo jako součást toho PR, pak člověk může dělat nějaký větší akce, nebo je potřeba třeba dělat ty akce pro dobrovolníky, pak super. Ale zcela klíčový je oslovat ty lidi venku z té naší bubliny a nedělat si jenom večírky sami pro sebe. Ta viditelnost je hrozně důležitá. Čtvrtá věc. Jak říkají piráti, originalita se přeceňuje. A to je věc, kterou má hodně lidí v politice problém, a nedat třeba já. A je hrozně obtížný říkat pořád to samý dokolo. Nejlíp to umí Tomio Okamura. A všimněte si, že ve dvou lidech v té straně jsou jenom dva lidi, respektive tři, když ještě započítáme Jiřího Kobzu. A čtvrté je, že jo, Večerníček, co jim všechno to píše, co je jako jejich Marek Prchal. Ale ve čtyřech lidech, z toho jenom dva, si pravidelně stoupají před kameru, udělali 10% hlasů. A udělali to přesto, že říkají furt to samý, furt stejným lidem, furt stejně srozumitelně a jsou naprosto konzistentní v tom, co říkají, v tom, co dělají. A což je paradoxní, to bychom vlastně nečekali, že Okamura je něčeho takového schopen. Ale v rámci každé své nové strany to dělá vždy konzistentně znovu, stejně dobře a má čím dál lepší hlavní výsledky. Jo. A v tomhle je dobré si z něj brát příklad. Samozřejmě my mluvíme o něco chytřejšímu publiku, takže nemůžeme být tak absurdně demagogický. Máme jinou cílovku, jiný hodnoty a všechno máme jiný, ale ta hlavní zásada říkat furt to samý platí. Platí to pro Babiše, platí to pro Okamuru, platí to pro Piráty. Prostě, jak jsem říkal, ty čtyři priority té kampaně, tak se snažíme všechno, co komunikujeme ve sněmovně, vždycky naroubovat na ty čtyři priority, aby to dávalo ten jednotný obrázek, kde ta strana furt drží směr, drží kurz. Je takový marketingový pravidlo, že člověk musí něco vidět 7x, aby si to zapamatoval v té kampani. Takže ta myšlenka, co člověk často má, že když dá 500 lidem noviny, takže oslovil 500 lidí, tak ve skutečnosti na jednu sedminu oslovil 500 lidí. Vy potřebujete dát 500 lidem noviny a ještě těch 500 lidí vás musí 6x potkat, že rozdáváte noviny. A až se tohle stane, tak jste reálně oslovili toho člověka. Jo. Ale samozřejmě těch 6 potkání nemusí být přes fyzický stánek, může to být, že uvidí na Facebooku náš poster, nebo že jim o tom řekne kamarád, že ty Piráti jsou dobrá volba, nebo že si přečtou článek v novinách, nebo cokoliv jiného, kde se o nás dozvědějí. Ale potřebují se s náma během té kampaně 7x potkat. Ideálně každý ten člověk v tom volebním obvodu.
A ten člověk, jak se testují billboardy? Billboardy se testují tak, že vezmete pohlednici, na tu pohlednici vytisknete ten obsah toho billboardu a takhle přejedete člověku před očima a zeptáte se ho, co si pamatuje. A když si něco pamatuje, tak je to dobrý, a když to má ještě nějakou emoci pozitivní, tak dáte ty billboardy do tisku. Takhle dělají billboardy marketáci profesionálně. A úplně stejně je těch 7 setkání. Jsou jako samozřejmě s různou intenzitou, časem a tak, ale reálně je to 7 takových útržků. A vy potřebujete, aby těch 7 útržků dalo dohromady aspoň trochu ten obraz, který vy chcete vysílat. Ideálně co nejvíc. A proto musíte říkat furt to samý, protože když 7krát člověk uvidí to samý, tak je dobrá šance, že si zapamatuje tu věc, kterou se mu snažíte sdělit. Zatímco když jednou slyší tohle, jednou tohle a jednou něco jiného, tak z toho má totální guláš a vůbec vlastně neví, za čím si stojíte. Zpátky u nejdůležitějšího bodu číslo 1, důvod, proč vás volit. On musí 7krát slyšet ten důvod, proč vás volit. Klidně může být jiný v několika případech z těch 7, ale musí být konzistentní a musí to dávat dohromady smysl. Takže furt říkejte to sami. Jo, a poznámka k té samochvále. Neříkejte o sobě, že jste nejlepší, když samozřejmě jsme nejlepší, to my všichni víme. Ale samochvála smrdí a to o nás jako musí říkat ty druhý. Takže třeba v těch věcech, že chcete jako říct, že na rozdíl od ostatních nejsme jako zkorumpovaná parta tady mafiánů, tak je potřeba jako popisovat tu situaci, jak to funguje a jak to funguje u nás, ať si každý jako udělá úsudek, jestli to znamená, že my jsme lepší nebo ne. Ale snažte se držet jako faktického popisu věci a zvlášť to kladné hodnocení sebe samotného málo kdy funguje přímo na té strany. Ostatně všimněte si, že z tohohle důvodu přesně mají ty strany, ty osobnosti, které je takzvané endorsují, jak anglické slovo česky, dávají podporu. Že mají všechny ty zástupy těch herců a osobností sportovců, podnikatelů, který říkají, Babiš je nejlepší, Kalousek je nejlepší, já nevím, kdo všechno je nejlepší. My jsme taky měli nějaký endorsementy pirátský. A samozřejmě ty osobnosti jsou v tomhle dobrý, protože když oni to říkají a je zjevný, že aspoň pokud to tak skutečně je, že to nemá nějaký z toho finanční prospěch, tak je to důvěryhodné sdělení, který říká někdo jiný o vás. A už to nejsem chval. No. Jestli má smysl třeba nějakým způsobem cílení i po tom negativním endorsementu, protože nám třeba dost pomohlo, když vás okolo starší prohlásil, že Piráti jsou nejhorší. Jo, k tomu se dostanu. Jo, myslím tím jako záměrně třeba, jestli to má, jako, jestli je to dobrý nápad, záměrně třeba trošku podusit konkurenci, aby naopak jako vyprovokovat ten útok, kterým se vlastně schodí. Jako, jestli to rozumí. Kdo nemá žádný nepřátelé v politice, tak něco dělá blbě, protože je naprosto irrelevantní. Já jako přemýšlím konkrétně o tom, abych byl konkrétní, no. Nás už místní starosta, že jo, Petr Štěpánek úplně nemusí. Ty vodáci už nemá moc rád, takže by bylo asi velmi snadný prostě se do něj trefit tak, že to vyvolá odpověď. Jo. A třeba. Jo. A tady jedna paradoxní situace. Paradoxně nejvíc to svádí k útoku na ty, co jsou nejblíž. A útoky na ty, co jsou nejblíž, jsou nejméně efektivní i dokonce často kontraproduktivní. Ve skutečnosti je základní zásada politiky útočit na ty, co jsou nejdál, abyste přetáhli ty, co jsou blízko k sobě. To znamená, když chcete získat voliče TOP 09, Zelených a liberální bumpenkavárny, tak útočíte na SPD a KSČM. V životě nezískáte nikoho z topky, tím, že útočíte na topku. Protože když, ostatně představte si, že by za váma někdo přišel, Piráti jsou banda zmrdů, volte radši Zelený, tak asi se nesetká s velkým úspěchem. Zatímco když řekne, SPD jsou banda zmrdů a myslím si, že topka je nejlepší v boji s SPD, tak minimálně se zamyslíte nad tím, co dělají Piráti špatně v boji s SPD, že stupáci myslí, že jsou lepší v boji s SPD.
A tímhle způsobem funguje ta politická krajina. Z toho my pragmaticky třeba v Praze jsme si vybrali jednoduchý, účinný a současně pravdivý terč pravomocně odsouzeného podvodníka Březinu z ČSSD, což mělo následující výhody. Pravomocně odsouzený podvodník Březina je naprosto jako náš hlavní nepřítel, je zcela souladu s naší message protikorupční strany. Nikdo nemá rád pravomocně odsouzený podvodník. A současně reprezentoval skorumpovanou pražskou ČSSD, která navíc má s Piráty naprosto minimální voličský průnik. Takže je naprosto minimum voličů, který, ty voliči, kteří ještě furt volili ČSSD a současně mají rádi Březinu a zvažují Piráty, to je téměř neexistující skupina lidí. Takže když útočíte na Březinu, tak nikoho nestrácíte, nikoho neštvete z těch, který by o vás uvažoval. Zatímco všichni ostatní, kteří taky nemají rádi Březinu, začnou přemýšlet o Pirátech. A tímhle způsobem je potřeba vybírat ty nepřátele, aby to dávalo smysl ve vztahu k programu. Sice Petr Štěpánek, já si o něm nemyslím ani nic hroznýho, ani nic extra dobrýho, ale nemyslím si, že je to dobrý nepřítel pro pirátskou volební kampaň. Spíš jako, že by to byl snadný cíl, že by to vyvolalo odpověď, to jsem se na to ptal. Ne snadný cíl, jako by byl špatný, ale je, samozřejmě, že by asi pravděpodobně stačili jeden z těch postavů, by na to odpověděl. Takový lidi je nejlepší vyprovokovat činnost. Typický příklad, když jsme my se zastali nemocnice nad Mariánkou, že se nemá privatizovat na Praze 6, tuším, jestli si to dobře pamatuju. To strašně naštvalo Petru Kolínskou. Já už tady o to bojuju 3 roky a Piráti přijdou a seberou mi to. A tohle je způsob, jak můžete naštvat někoho, kdo je blízko, takže na vás často i zautočí. Ale přitom tím útokem vůbec nic nemůže získat. Představte si tu absurdní situaci. Takže Piráti tady řeší, že se tady má ukrást nějaká nemocnice a ten druhý člověk místo toho by řekl, jsme na jedné lodi, tak řekne, oni mi berou moje téma, místo toho, aby řešil tu otázku. Z hlediska občana je jim úplně jedno, kdo přišel s tím jako první. Maximálně si všimne, že už je to 3 roky jeho téma, furt nic. Jo, přesně tak, jo. A takže tohle je daleko jako lepší způsob, jak přetahovat ty blízký voliče, soustředění se na ty témata a třeba ukázat přes tu činnost, že to děláme líp. V tomhle jsme měli třeba ten slogan ekologie bez ideologie, který jasně říká, životní prostředí je pro nás důležitá hodnota a současně tam byl trochu jízlivý osten, že nejsme fanatici, který právě vyvolal tu masovou negativní odezvu ze strany zelených, která způsobila dvě věci. Za prvé to všichni voliči, kteří se rozhodovali mezi Pirátama a zelenými, přišli k Pirátům, protože je štvalo, že zelení místo toho, aby prosazovali svůj program, útočí na Piráty. A současně voliči, kteří nás nechtěli volit, protože jsme jim přišli moc zelený, řekli, to je dobrý, zelený na ně útočí, takže asi nejsou zase tak zelený, takže dobrý, můžeme v klidu volit. Takže takhle zhruba fungují ty mechaniky těch vztahů. No. Podobnému tématu, když prostě někdo, toho jsme kritizovali, třeba to kar, to jsme kritizovali za dceřinou společnost a oni teďka chtějí jako ve volebním programu transformovat. Jo. Tak jak to uchopit, jo? Protože oni najednou se budou tvářit, protože vlastně teď to transformujeme, co transformovat jako nechtěli. My jsme to vždycky chtěli transformovat, byli jsme s tím odmítáni. Tak jak to vzít, protože chceme voliče obchýt, to je jasný, chceme. Jo. No, nejlepší je jako čistě popisovat to, co se stalo. Tady je tohle hlasování rady, který řeklo, nechceme transformovat. Tady je tohle vyjádření, který řeklo, nechceme transformovat. A hurák, a ideálně se to dá. Svojí opoziční činností jsme přesvědčili dokonce i TOP 09, aby se rozhodli transformovat. Jo, takže rozhodně vždycky ten jako v uvozovkách útok, on to tématu to většinou není útok, tak brát přes fakta, aby to prostě bylo uvěřitelný a aby věcný. No. A tady je věc, kterou často podělají i velké strany ve volební kampani.
A to je to, že si dělají výzkum, který témata jsou pro lidi důležitý. A podle těch důležitých témat pro lidi dělají kampaň. Nejvíc křiklavý příklad, co znám, je kampaň Hnutí pro Prahu z roku 2014. Nevím, jestli si ji... nevím, jestli si ji pamatujete. Takový ty srdíčka a měli tři klíčová témata. Ulice ve Spící stolice, pak měli něco proti stání v dlouhých kolonách a ještě jedno téma, který už si ani nepamatuju. Doprava. Cože? Doprava. Tam měli ty kolony. A pak nevím, co měli, ještě něco. A skutečně podělaný chodníky jsou téma, který výrazně těm Pražanům vadí. Stejně tak kolony jsou téma, který výrazně těm Pražanům vadí. Ale s těmahle tezema jsou dva problémy. Za prvé říkají to všichni. Všichni říkají, chcem čistý chodníky a průjezdnou Prahu. Takže se od nikoho neodlišujou. A za druhý jsou to témata, kde lidi nevěřejí, že politici jsou schopni s tím něco udělat. Jo. A to jako ten pan developer, co to tady vede, tohle hnutí tady bude chodit po Žižkově a sbírat hovínka, nebo ostatně to kdyby, mimochodem na to jsou velký kampaně, co se dělali kdysi, jak porazili nějaký aktivisti do politiky, že chodili po ulicích a sbírali hovínka. A fungovalo to velice dobře. Takže kdyby to dělala a nedávala si to jenom na billboardy, tak by to asi ta kampaň fungovala. Ale z jiných důvodů teda. Ale ta představa, že ten jako starosta bude chodit po té ulici a sbírat ty hovínka, jako vám nepřijde dostatečně představitelná, zvlášť když to v té kampani neudělá, na to, abyste věřili, že ten problém dokáže vyřešit. To se místě nějak kolonama, tak jako co udělá? Postaví tady dva další pruhy v Blance, nebo jako kde? Jak to chce zařídit, aby nebyly kolony, když všichni víme, že prostě je tady milion aut v tomhle městě a to město má nějakou omezenou kapacitu a je to problém, který se nepodařilo vyřešit vlastně nikde na světě, jako optimálně. A podobně ČSSD, že ho vytáhli zdravotnictví, nízký platy a tak dál. Ale za prvý zas to říkali úplně všichni, především teda ANO, který s ním měl velmi podobný program, tak říkalo úplně to samý v těch tématech. A dokonce v tom tématu nízkých platů lidi daleko víc věří, že Babiš dokáže zařídit vyšší platy než nějaký Hamáček, nebo tehdy Zaorálek, nebo kdo to vedl. No, protože Babiš je ten ředitel, co dokáže řídit tu ekonomiku, takže ten logicky dokáže lepší platy pro lidi. Sociální jsou od rozdávání dávek. Ale takže když oni zvedají téma vysokých platů, tak nahánějí voliče hnutí ANO, protože vlastně v tom tématu je silnější ANO. A třeba bezplatné zdravotnictví fungovalo před nějakými 8 lety. Jo, ale ve chvíli, kdy pravice prosazovala placené zdravotnictví, proto říkám, v čem jsme jedineční. Ve chvíli, kdy ODS a TOP 09 chtěli privatizovat nemocnice, nebo zavedli poplatky, a oni plnou silou řekli, a my jsme ta levice, která tohle nedopustí, vrátí to zpátky. A ještě navíc, že konsenzus ve společnosti byl, že zdravotnictví má být bezplatný, tak samozřejmě třetí vyhráli ty volby, protože to byla ta jejich unikátní téma, kterým válcovali to v té společnosti. Jo. A to přesně podtrhuje to, co se snažím tady říct. A stejným způsobem my musíme prostě brát i naše témata, kde jsme jedineční a kde jsme silní, a ty kampaňovat. I když to nejsou ty témata, které jako z fleku řeknou voliči, jako že jsou na jejich prvním místě priorit. Jo? To, že my jsme jako protikorupční strana a žádná jiná tady v Praze není, tak to je naše výhoda. Jo? A přesto, že to může být čtvrtý nejdůležitější téma pro voliče, tak oni si řeknou, OK, jsou nejvíc protikorupční, a v těch třech ostatních oblastech mají rozumný program, ostatně program mají všichni stejný a pak to stejně bude úplně jinak po těch volbách. Jo? Takže důležitý je to téma, kterým se lišíme od těch ostatních, a ne to téma, který mají všichni na billboardu. A
Tam samozřejmě je riziko jedno a to, že budeme obskurní. Čas od času se nám to stalo v nějakých kampaních, zvlášť v dřevních dobách pirátské strany, že jsme byli tak unikátní, až to nikoho nezajímalo. No. Takže tam samozřejmě člověk si musí dát pozor, aby to téma bylo důležitý, respektive aby ho dokázal vysvětlit, proč je tak důležitý. Jo, ve chvíli, kdy řekneme, opravili bychom o třetinu mostů víc, kdyby se to tady rozkrádalo, tak samozřejmě najednou korupce je téma. Jo, je strašně důležitý, že furt musí být poznat, že jsme piráti a že jsme jiní. A jakmile přestane být jiný, tak si ztrácíme hrozně moc toho základního elektorátu a je velmi obtížný získat novej bez té masáže, co má třeba Babiš. Babiš kompletně vyměnil svůj elektorát od minulých voleb. Ale to my ani nejsme schopni za prvý a za druhý to nechcem. Jo. A tohle je šestá věc, to je motivační do budoucna. Ta kampaň samozřejmě člověka vcucne a je to hrozně důležitý a tak. Ale vlastně z mýho pohledu je to ta jednodušší část. Za prvý je hrozně jednoduchá v tom, že je přesně časově vymezená na poměrně krátkou dobu. A za druhý umožňuje skrz ten týmový záběr k tomu společnému cíli, který je jasně definovaný, měřitelný a je vlastně sdílený tou skupinou, tak umožňuje velmi jako obrousit nějaký vnitřní tření a tak. A současně je to adrenalinový zážitek. Jo? Prostě volební kampaně jsou adrenalinový zážitek, proto mě to baví, proto to Karolín baví. Proto to dělá Jakub Horák, že jo? Protože to je prostě zajímavý, je to napínavý. Je velmi nešťastný myslet si, že to končí tím volebním dnem. U nás to tak totiž historicky bylo v Pirátech, protože volebním dnem jsme zjistili, že jsme dostali 3,5%, což bylo třikrát víc než v minulých volbách, tak jsme to společně zapili, že už máme třikrát víc a tím to vlastně haslo. Jo. A zatímco ve chvíli, kdy ve volebních den zjistíte, že druhý den ve dvě máte poslanecký klub, takže s tou kocovinou budete muset přijít na ten klub, tak je ta situace dost jiná. A navíc v těch komunálních volbách se v celý řadě obcí během té volební party už udělají, zatímco Piráti budou mít volební party, tak ostatní strany už udělají koalice. Velmi doporučuju, ještě ty volby nejsou tak blízko, abyste nepodcenili ty tři naše základní věci, to znamená program, který, já jsem to tady říkal 2000 zpátky, nevím, kolik z vás tady bylo v tom školení. Program primárně není dokument pro voliče. Program primárně je shoda té kandidátní listiny na tom, co chtějí dělat. A v tom je cenej a v tom je důležitý. Že ve chvíli, kdy jste zvolený a přijde nějaký téma, tak už vy dopředu víte, v jakých intencích k němu přistoupíte. Což strašně snižuje transakční náklady toho fungování, když už víte, jak chcete v této věci hlasovat. A nemusíte to celé vydiskutovat znovu. Takže k tomu slouží program. To je dohoda těch kandidátů o tom, co chtějí dělat v tom městě. Podobně povolební strategie vám má zjednodušit to vyjednávání. Aby místo toho, aby se scházel zastupitelský klub a řešil, kdo povede vyjednávání, jaký budou podmínky a s kým ne, tak aby se to řeklo dopředu, tím budete moci aspoň chvíli zapařit na té party, protože ty hlavní věci budou jasný. Případně budete vědět, kdo pařit může a kdo nemůže, protože jde vyjednávat. A strašně si zjednodušíte život. A třetí důležitá věc je mít nějaký mechanismy vytváření konsenzu v tom zastupitelském klubu, který byste měli pěstovat už během té kampaně. My jsme v pražském zastupitelstvu byli 4
ale osobnostně jsme velmi rozdílní lidi. Já, Jakub Michálek, Ondra Profant, Adam Zábranský. Jsme vlastně od sebe poměrně daleko v politickém přesvědčení na té pravolevé škále ohledně postoje ke zbrojení a já nevím, k čemu možnému. A proč jsme tak dobře fungovali a proč nám to vydrželo naprosto jako v harmonii ty 4 roky, když jsme se občas o něco konkrétního pohádali, tak bylo, že vždycky jsme se snažili, aby jsme se shodli všichni 4 na tom, jaký bude ten výsledek. A nikdy jsme se nedostali do fáze, že 3 lidi v klubu řeknou a tebe přehlasujeme v této věci a máš smůlu, protože je nás víc a dáme se závazný hlasování na klubu, takže pak budeš hlasovat, jinak budeš ostrakizován. Ale vždycky jsme se snažili, aby ty dokumenty, co jsme přijímali, nebo ty stanoviska k tomu hlasování, tak aby byly konsenzuální, anebo jsme si řekli, a dopředu jsme si to řekli před tím hlasováním, OK, budeme hlasovat, máme volné hlasování, a budu hlasovat takhle a takhle, a vysvětlujeme to z těchto důvodů, jsou tam dobrý argumenty pro i proti, a každý prostě řekne svoje, a tohle nebylo téma, co bychom slibovali v programu, ale je strašně důležitý se to říct dopředu. Je hodný, protože my máme na kandidáce několik nezávislých a taky tam může dojít na to, že budeme muset některé věci určit na volné hlasování, protože tam prostě nebude shoda mezi pirátským programem a tím, co oni slíbili voličům, třeba už minulý volby. Je rozumný třeba tuhle tu informaci o tom volném hlasování a o tom, kdo jak bude hlasovat a proč zveřejnit? Jako dopředu to třeba těm lidem sdělit, že tady bude volné hlasování, protože se na tom neshodneme a právě vysvětlit, kdo jak bude hlasovat a proč? A z mých zkušeností nejdůležitější je, aby vy jako skupina jste to věděli a nepřekvapovali jste se. No, mezi sebou. K tomuhle jako směřujeme, že aby jsme to měli. A teď jako spíš přemýšlím. A co se týče té prezentace? Tak. Jestli to máme prezentovat jako výhodu. Ty lidi tak budou vnímat, když to tak prezentujeme. Normálně je, že potom buď v rozpravě předtím, nebo v debatě potom se to zdůvodní. Třeba když máme na plénu sněmovny volné hlasování, jako jsme měli třeba v otázce zdanění církevních restitucí, tak já jsem tam normálně vystoupil se stanoviskem klubu, řekl jsem, tady jsou argumenty pro zdanění, tady jsou argumenty proti zdanění, já budu hlasovat takhle, většina klubu bude hlasovat takhle a část klubu bude hlasovat takhle z těchto důvodů, co jsem řekl. A to doporučuji dělat i na tom zastupitelstvu o věcích, které jsou hodně sledované. A současně je většinou dobrý pro ty jednání jako vědět, jaký jsou ty poměry, abyste mohli normálně jako kalkulovat s těma číslama. Pokud třeba většina klubu chce, aby to, ten výsledek byl nějaký, tak je nutný vědět, kolik hlasů pro to máte. Jo. Ale obecně doporučuji se tomu co nejvíc vyhnout těm roztříštěným hlasováním. Jsou to fakt jako extrémní situace a my jsme jich v Praze měli jako v klubu třeba prostě třeba 5 relevantních hlasování za 3 roky, kde bychom měli volný hlasování. Jo? Nebo respektive my jsme měli vždycky volný hlasování jako fakticky, ale kde bychom prostě hlasovali každý jako jinak. Já mediálně vám to nepomůže rozhodně v ničem. Já nemyslím, že to bude hodně krát, ale spíš, že to budou poměrně hodně výrazný témata na té 4. Jo, a nevím, to je jako těžko říct dopředu, protože třeba teď z hlavy vím jedno, který musím dohledat, že vím, že prostě ty naši nezávislí tam mají nějakou pozici, se kterou tam už fungují 8 let a fakt ji nebudou najednou měnit kvůli nám. A já si nejsem jistý, jestli nakonec nebude v rozporu s pirátským, týká se to dopravy, jestli nebude s pirátským dopravním programem v rozporu, což samozřejmě znamená, že ve výsledku bude volné hlasování a je to jasný, že my jsme vázaný programem. No a v tu chvíli jsem si říkal, jestli to medializovat, jestli teda dostávám radu, že spíš ne, tak spíš někde mít, to neříkala předem, někde mít potom, někde mít dohledatelný zdůvodnění, aby ty lidi, když řeknou, ježiš, proč se takhle hlasovali, aby to dokázali najít, ale nějak to aktivně nezačít. Základní věc je v těchto tématech, kde to víte dopředu, se zdržet silných vyjádření před volbou. No jasně. To je to nejdůležitější. Nesmíte prostě slíbit něco, co pak nedodržíte, jo? Když voliči vás budou vnímat, že podporujete tohle, tak je nutný, aby to ty jako další kandidáti pak podporovali. Například, co se stalo Topce. Topka x let v Praze 2 volební období po sobě podporovala 1 volební obvod. Pak přišlo teďka na hlasování o volebních obvodech v Praze. Předseda TOP 09 požádal svůj zastupitelský klub, aby v souladu s jejich morálními zásadami za poslední 2 volební období opět podpořili 1 volební obvod.
A následně jeden volební obvod podpořili asi 3 lidi a 8 hlasovalo proti svému předsedovi strany. A proti jejich konzistentní pozici za 8 let. A tohle nechcem, aby se nám stávalo. Tohle jakoby pokrytý máme prostě nějaký způsobem připraven program, oni do něj vidějí, jsme si to řekli. Jde mě prostě čistě jenom o tom, že vím, že tam ty témata asi přijdou, tak jak tohle, s tím pracovat. Tohle je typický příklad toho, proč doteď funguje ta předvolební strategie, kterou my doteď používáme a už je to půl roku po volbách, protože prostě vždycky řekneš, před volbama jsme se ve strategii všichni domluvili, že to bude takhle a protože držíme slovo, tak se tou strategii stále držíme. Stejně tak, jako když vy už teď v nějaké vaší společné strategii se zhodnete, že v tomhle máte rozdílný názor, tak už se na to můžete vždycky kdykoliv odkázat a nikdy vám už nikdo nemůže říct, že to se někde rozhádali nebo na něčem nezhodli. Ideální je vymezit si to předem a pak už držet konstantně tu linii, že to tady je. Jo, asi bych, normálně bych v té strategii uvedl, za jakých podmínek budete mít volný hlasování. A z mých zkušeností je strašně důležitý u takových věcí je ten proces, jakým se dospěje k tomu rozhodnutí. Jo? Že ve chvíli, kdy máte ten tisk na zastupitelstvu a nějak rozumně se projedná v té skupině zastupitelů, velice často se nakonec ukáže, že budete chtít stejně jako hlasovat společně, protože i ta skupina jako pod tím vnějším tlakem má tendenci postupovat společně a když tu tendenci začne ztrácet, tak začne brzo přestávat být tou skupinou. Jo. Co doporučuji, je jako mít ty dobrý pravidla pro projednávání těch návrhů a pro diskutování. A to, že tomu společně věnujete ten čas, často vyřeší ty problémy. Jo. Že prostě vlastně je málo věcí, které jsou pro lidi tak emočně zásadní, aby se kvůli tomu chtěli hádat se svýma blízkýma kolegama. No, ještě jednu poznámku na to mi upozornila Pavla Kotková ze Zelené. Která byla strašně jako překvapená, že máme volný hlasování v těch tématech. A jako hlavní důvod, který uvedla, proč se na to dávat pozor, takže se dostaneme vlastně pod tlak i nějakých lobbystů, který třeba zvnějšku, když uvidí, že máme volný hlasování, tak se budou snažit jakoby tu skupinu rozkrčit. Když jednou členem a budu zase nějak předmluvit, aby hlasoval třeba jinak, než hlasuje zbytek. Proto je ideálně domluvit si třeba na první jednání klubu, za jakých podmínek bude hlasování závazný. Typicky jsou závazný hlasování v radě. Jo, že vlastně kdo hlasuje jinak než klub v radě a rozpočtu, jsou ty dvě, co jako z fleku jsou. Vtipný příklad je Lenka Kozvolá, která se tam přemáčkla. Ale to, u rozpočtu ne u vlády. Takže se nic velkého nestalo, ale byla z toho dost v šoku. Každopádně rada a rozpočet jsou věci, kde prostě je nutný mít jednotný hlasování klubu. Na úrovni třeba Prahy já zásadně doporučuji změny územního plánu, to je to, o čem mluví Viktor, nebo velký veřejné zakázky, protože jinak začnou být ty lidi, co hlasují jinak, podezřelí z toho, že si je někdo koupil, což nechcete a rozhodně to nechcete ani vysvětlovat, ani s tím zabývat, takže u prostě velkých věcí. A pak samozřejmě je to ošklivý, ale jedna věc je souhlasování, kdy má koalice jednotné hlasování a mají všechny ty lidi v sále a vy si řeknete, já to podpořím, nebo mě nepřesvědčili ty argumenty, ale na těch vašich hlasech to vůbec nezáleží. A druhá věc jsou hlasování, kdy to stojí na těch hlasech Pirátů. Jo, a to jsou z hlediska médií úplně jiný situace, protože ve chvíli, kdy jste to vy, kdo tu věc prosadí, tak je to úplně jiný stav, než koalice to prosadila a přicmrdávali Piráti, komunisti nebo hlavní. Kdo jako se dělo běžně v zastupitelstvu Prahy, když prostě tam je 33. A je potřeba si toho být vědomý. Ještě jestli můžu pomoct, kromě těch věcí, které výslovně bychom si měli domluvit, že budou závazný, tak mi teda dává smysl mít povolební strategii rovnou i ty body, pokud se stihneme dobrat včas,
o kterých to víme dopředu, protože pak se na to můžeme odkázat. Jo, takže jsem dopředu, že to je prostě konfliktní téma a že se na něm neshodneme ani kdyby ani za milion let. Nicméně tam prostě rovnou napíšem, že tam bude. Doporučil bych to dát to tam víc obecně než konkrétně, protože jinak vás pak budou dusit na tom konkrétní věci. No jasně. Jo, bude to tam dát. No, já nevím, o co jde, tak... Ale... Tam o tramvajovou trať v jedné ulici, u který... Jo. Prostě doteď jakoby... Tramvajová trať, který oni oponují a je možný, že my pro ní budeme, protože dává smysl nějak jako ve větším tom obrázku celé Prahy. Takže tam si myslím, že to je zrovna jeden z těch případů, kde může vejít ta kolize, kdy oni řeknou ne a my vlastně budeme muset najít nějaký ten rozumný kompromis, aby jsme se nedozvali. Jasno, OK, tak tam klidně dejte. Tak když to vím, tak bych to tam napsal s tím, že pokud tam bude hlasování tohohle typu, tak se můžeme dohodnout na to, že bude volný, pokud nenajdeme schodu. Nebo něco takového obecného s tím, že to zkusíme, když to nepůjde, jak to nepůjde. Jo, to je asi za mě vše. Ještě jedna věc, co jsem si vzpomněl v souvislosti s tou jednotou klubu a fungováním. Se omlouvám, že tolik jsme pro slovů jde k tomu fungování, ale myslím, že to je důležitý si to uvědomit vůbec, dostat se trochu do toho mindsetu. Že tou kampaní to začíná, je, že ve velkých skupinách jsou specifické pravidla dělání koalic. Člověk by řekl, že jako každý hlas je si rovnej, ale ve skutečnosti je to tak, že ty síly těch klubů ve sněmovně nebo zastupitelstvu jsou silný zhruba na úrovni druhý mocniny toho počtu těch členů mezi sebou. Takže když má někdo 10 členů a když má někdo 3 členy, tak není ten z 10 třikrát silnější, ale 10krát silnější. Jo? Že je to 100 proti 9 a ne 10 proti 3. Samozřejmě tyhle čísla platí ve chvíli, kdy to je jako na začátku je volný hrací pole. Pak samozřejmě, když se skládá většina o jeden hlas, tak ten, co má ten jeden poslední hlas, tak má velkou sílu. Ale na úrovni vytváření těch politických dohod je strašně důležitý mít tu jako velkou skupinu, která je jako dispozici, kterou reprezentuje třeba ten vyjednavač. Že když třeba teďka Babiš má 78 lidí ve sněmovně, tak mu stačí jedna až dvě další strany a má většinu. Takže u libovolného zákona Faltýnek obejde 8 předsedů klubů, a když mu dva řeknou, a libovolný dva v celý sněmovně, s výjimkou těch úplně nejmenších, ale když mu dva řeknou, my jsme pro, tak má většinu. Zatímco, aby libovolný zákon prošel s tím, že Faltýnek řekl ne, tak se všech 8 těch předsedů klubů musí shodnout na tom, že to udělají bez Faltýnka, nebo aspoň minimálně 6 za nějaký specifický situace, a to ještě v praxi 8, jo, a, nebo aspoň 7. A dohoda 7 subjektů není jako 3krát těžší než dohoda 3 subjektů, ale daleko složitější. A z tohohle důvodu je extrémně důležitý mít ten velký a soudržný klub, anebo aspoň malý a soudržný klub, a jakmile se to začne sypat, tak ta skupina ztrácí mnohem víc než jenom ty počty. Jo. A stejně tak je důležitý, aby člověk mohl garantovat, že ty lidi, co tam sedějí, prostě budou respektovat i výsledky toho vyjednávání. Respektive potřeba se nejdřív domluvit, s čím se jde vyjednávat, aby s tím všichni byli v Oaklandu, že když se to vyjedná, tak proto zvednou ruku. Jinak je pak ta strana směšná, hlavně ty vyjednavači. Jo. A nikdo pak s nima ani nic vyjednávat nebude, protože to nestojí za ten čas. Tak to, takže já shrnu zpátky těch 5 věcí. Důvod, proč nás má někdo volit. Nejdůležitější věc. Kdybyste si zapamatovali jenom jednu věc celého tohohle dne školení, tak zapamatujte tuhle. Důvod, proč volit, je věc, co rozhoduje volby. Obecně. To, že Babiš je ředitel téhle země, který zajistí, aby se všichni měli dobře, je ten jeho důvod, proč ho má někdo volit a proto vyhrál ty volby. A tahle jedna věta ustačila. Nic dalšího tam v tom jeho obsahu není. Jo.
lidi volí lidi, vylezte z bubliny, říkejte pořád to samý, kopírování je zadarmo, opakování je matka moudrosti, originalita se přeceňuje. Důležitý je to, v čem jsme jedineční, jo? To, v čem my jsme silní, že jsme noví, že nejsme mafiáni, že držíme při sobě, že máme jiný náhled, že reprezentujeme svobodu myslení lidi, což bohužel v politice málo kdo dělá. To jsou naše silné stránky a to jsou ty důvody, proč nás ty lidi budou volit. To, že taky slíbíme, že bude tramvaj, nebo že bude metro, nebo že bude levnější bydlení, to budou slibovat úplně všichni. A volby jsou jenom začátek. Děkuji za pozornost.